Ahoj, já jsem Peli, vítám vás po delší době u dalšího přeletu nad Pelikáním hnízdem. Tentokrát se v něm vylíhla česká horká novinka, rozšíření neviděné síly pro hru Temné znamení. Přednedávnem už jsem v Pelikáním hnízdem měl brány Arkhamu a říkal jsem o něm, že to je druhé rozšíření, že první zatím nevyšlo, v češtině. Konečně jsme se dočkali, vyšlo i první rozšíření. Základní hru a druhé rozšíření dám pro teď stranou a budu se věnovat prvnímu rozšíření. Rozšíření v originále nazvané Unseen Forces vyšlo v roce 2013. Vydavatelem je společnost FFG. A do České republiky ji dostalo vydavatelství Blackfire, stejně jako všechny ostatní tituly od FFG. Pojďme se podívat, co se rozšíření skovává a říct si, jaké je. Tady už jsem si dovolil nastřihnout ten igelitový obal, abych se s tím už před kamerou tolik nepral. Pojďme do toho. První, co na vás vykoukne, jsou pravidla. Pravidla tohoto rozšíření je v podstatě takový jenom buklet. Jsou to 4A4, včetně tady nějaké tiráže. Rozšíření Unseen Forces je rozšíření v pravém slova smyslu. Nepřidává žádný zásadní zlomový prvek, tak jako tomu bylo v bránách Arkhamu. A v podstatě rozšiřuje všechno, co bylo v základu, ale přece jenom něco nového určitě přináší. Tady máme nějaké žetonky. Zase bude trošku boj se do toho dostat. Oni to FFG pečlivě zatavují. A už je to. Tak, já to trochu přiblížím. Tady se můžete podívat, že zejména se jedná o nové příšery. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nových vyšetřovatelů a pak už jenom nějaké žetony na doplnění, aby jich bylo víc. Proof of purchase. Vidíte, žádná zásadní novinka. A pak už to jsou balíček malých karet a balíček velkých karet. A tadyhle si ještě pod insertem už jsem si myslel, že kostky chybí. Jsou dvě nové kostky. Jak vidíte, jedna je černá, ta značí prokletí, druhá je bílá, ta značí požehnání. Jsou na nich stejné symboly jako na zelených kostkách základní hry, akorát, že bílá vám ten symbol přidává, černá vám ten symbol neguje. A teď už se pojďme podívat do těch balíčků karet. Rozšíření neviděné síly nepřenáší příběh z muzea do jiné lokace. To znamená, najdete v balíčku dobrodružství, další dobrodružství místnosti a události, co se mohly stát v muzeu. Pěkně postupně, tady máme několik nových pomocníků, několik nových malých předmětů. Honácký bič, kulturní oděv, puška,
a tak dále. Několik nových zaklínadel. Nejčastěji se jedná o podobná zaklínadla, jako byly v základu, tedy uzamykající kostku. Několik vzácných předmětů. Vidíte opět karty přidávající červenou kostku. Nové karty mýtu. Tady můžete vidět novou mechaniku. Buď a nebo. Pokud je tady na kartě uveden tady ten symbol uprostřed s otazníkem, můžete si vybrat. Ale nebojte se, není to jedno horší, jedno lepší, je to jedno horší a jedno ještě horší, takže nic pěkného vás nečeká. A tadyhle jsou extra tuhé mýty. Jsou červené, takže jsou o něco obtížnější, přidávají tak do hry větší obtížnost. A poslední z balíčku malých karet jsou právě karty požehnání, které jsou oboustranné, z druhé strany jsou karty prokletí. Tuto kartu si vezmete, jestliže se vám v průběhu vystane, že vás některá z neviděných sil obdaří požehnanou silou, anebo naopak prokleje. Poslední věc, kterou jsme si ještě neprohlídli, je balíček velkých karet. Balíček dobrodružství. V balíčku velkých karet nejsou pouze balíčky dobrodružství, ale také nový prastaří Satogua, Shuenmel, Klaky a Apotot. Ani nevím, jestli to čtu správně, určitě ne. Dále to jsou karty jiných světů. Několik karet na výměnu, protože v základní hře bylo několik karet, které vám po úspěšném dokončení zaškodili a tvůrci si řekli, že to není asi úplně ono a tohle rozšíření postavili tak, aby s tím počítalo. To znamená, bylo by to už obtížnější, než by chtěli, takže ty karty, které tenhle ten efekt měly, tak se rozhodli nahradit. Tady jen známe nové vyšetřovatele plus opravu některých základů. Vy, co máte hru v češtině, tak už je máte upravené v základní hře. Tohle je pro případ, že byste hru měli například v angličtině. Tohle jsou karty, které nahrazují kartu vstupu do muzea. Vidíte, že to jsou rozdělené do čtyřech různých karet. Může se stát, že některá z těch budov ošetřovna, ztráty a nálezy obchůdek či kaple v průběhu hry bude zavřena či zničena. V tom okamžiku ji otočíte a už nemůžete využívat po zbytek hry její efekt. Dále taky zjistíte, že už není možno kupovat temné znamení, tak jak to bylo možné v základní hře. A poslední věc už jsou ty slibované karty dobrodružství. Karty dobrodružství jsou tentokrát pouze jednostranné, tak jak tomu bylo v základní hře, protože se jedná o karty muzea, jak už jsem řekl. Je už jenom tak v rychlosti proběhnu. Tady vidíte právě symbol prokletí, který na těchto kartách bude často, případně symbol požehnání, ten máme tady, to je ten anděl. Všechny komponenty z tohoto rozšíření jsou tady označeny opět symbolem rozšíření, tak abyste mohli snadno vytřídit
když budete chtít hrát s jedním nebo jednou ze základní hrou. Z dnešního videa je to všechno. Já zatím jsem tohle rozšíření nehrál. U nás vyšlo minulý týden, je to ještě opravdu teplá novinka, ale podle ohlasů ze zahraničních serverů i z našich stránek, kde hráči hrají s anglickým rozšířením, je hodnoceno velmi dobře, jako v podstatě zásadní rozšíření, pokud chcete hrát temné znamení. Nicméně, pokud máte brány Arkhamu, můžete hrát bez něj. To rozšíření brány Arkhamu je hratelné i bez něj. A samozřejmě je kombinovatelné, pokud to přidáte. Jsou tam karty, které se na něj odvolávají. Já věřím, že si ho brzo zahraju. Už se na to moc těším. Já vám děkuju za pozornost a budu se těšit na viděnou u některého z příštích videí, ať už unboxingu, nějakého review videa, anebo let's play. Mějte se hezky. Ahoj.